pak mi postavíš to mísku? Co? Žirafu. Žirafu postavíš. A udělej nějaký domeček, ano? Ano. Aby měla kde bydlet žirafka, víš? Tady. Bydlet. Žirafka. Do mísku. Jak se říká? Balón. Tak jo. Po žirafku. No, Domeček. to je hezký. A ještě k tomu přidej tu zelenou zeď, jo? Co tam máš? Do mísku. Ano? Tam máš takovou zelenou zeď. Ano, ano, tam. Ta bude mít veliký dům. A ještě nějakou kytičku tam přidáš třeba, víš? Aby měla co papat. Hm? To mají žirafky rády, kytičky. Tak, no to je krásný. Ještě jednu, tak. Dělám ještě jednu. Ještě jednu. Jestli se tam ale vejde do mísku. Nevejde. Tak jde na tu druhou zeď, ano? Jo? Na tu, co spadla, podívej. Spadla ti zeď. No, Nepadla. no spadla. Ta barevná do mísku. Podívej. Ano, to je ona. Tak, hezky postavíme, viď? No, a komín taky. Žirafku pěkně. Nevejde. Vejde do mísku. Dej tam hezky na vršek, do pusinky ne. Tam je hezky připevní. Vedle do mísku, na tu zeď vedle. Na tu červenou zeď. No, zkus. Tam taky můžeš. Na komín. Tak, no vidíš to. To je to pěkný. Papa, kytičku. Jo. Říkej. Mám Co pak? fouknu kytičku. Koukni do kytičky, co? No, já myslím, že ta bude držet. Mizinka. No, Motak. to jde si rozdělávat, co? Ano. Motak. Co to bude, až to bude? Tak, to je pěkná zeď. Tady to. No, kam pak to dáš? Ty zlatou kostičkou do mísku. To ne. Nahoru, to bude veliký komínek. Nebo zeď. Je, ty to umíš. Je, žirafka takhle nahoře. No ta bude mít veliký rozhled. Bude všude kolem dokola, co se děje. Jde. Dáš kytičku. Nevejde. Tam už se asi nevejde do mísku, to máš pravdu. No, buď ji nech na tom komíně, anebo můžeš na tu druhou zeď.
Tady na tu žlutou kostičku, no, tam. Tady. Tam taky můžeš. Do papala.